Já jsem ten film šel dělat z toho důvodu, že jsem chtěl přidat zase něco estetického, krásného. Snad to zní možná nadneseně, ale já mám hrozně rád žánry. Každý můj film je úplně jiný. Vždycky jsem chtěl trošku ještě učit nějaký estetičnosti, nějakému pohledu na svět, který je hezký, krásný. Hrozně velká přidaná hodnota toho filmu je právě to jeho oko, to, jak on vidí ten svět a jak ho dokáže udělat výjimečný v té kameře. Já si pamatuju, že vždycky, když jsme hledali ty lokace, tak Franta mě vždycky odvedl na nějakou louku, kde byl jeden strom a vlastně tou mojí optikou to tam nebylo nějak extra výjimečný a Franta říkal, jo, tak tady přesně to natočíme, tady je to krásný. A já pak, když jsem to viděl, to byly záběry podobné Avataru. On je prostě výtvarný a co se týče kamery, to je František Bystr. Má rád atmosféry, má rád, že každý ten záběr je o něčem a umí ho prohlubovat a umí ho naplnit vlastně takovým tajemstvím. Já si myslím, že Franta umí neuvěřitelně vyprávět obrazem a to se strašně hodí vůbec k tomuhle typu toho filmu. Takže ve chvíli, kdy jsme oba dva věděli, že to bude dělat Franta, tak jsme věděli asi, co za záběry nás čekají. Říkali jsme si, že to bude určitě hrozně jako krásně vypadat. Takže s ním se dělá fajn, protože on ví, co chce, je laskavý, je s ním sranda a má rád zvířata. Já jsem pocit takového bezpečí a že když něco není v pořádku, tak mi to řekne a já se to pokusím opravit. Nebo že společně hledáme ten výraz. František je úžasný. Já myslím, že se pořád směju s ním, protože on je takový ten typ člověka, u kterého nevíte, kdy mluví vážně a kdy si dělá srandu. Já ho trochu podezřívám z toho, že si vlastně pořád dělá jenom srandu. Když on něco chystá a potřebuje mě, tak jsem připraven. No, lepší druhá, děkujeme. Program chce, jsem v záloze. Je s ním strašně pohodová práce. Je to vlastně strašně příjemný, protože on razí teorii jako takový herecký svobody. A hrozně jsme si v tom sedli. Vlastně oba dva rádi si děláme věci po svém. Strašně si rozumíme od prvního natáčecího dne. Je to člověk, který do toho dává velký kus svého srdce. Já jsem jako fakt hrozně rád za okamžik, kdy my jsme se domluvili, že to uděláme takhle spolu. To znamená, že si to strašně moc užíváme, je to úplně bomba, já se úplně těším každý den do práce a právě to, že nevím, jak to bude, tak to je moje povaha, já to mám hrozně rád. Já nepotřebuju, že pán vyjde z bodu A do bodu B a tam si sedne a že přijde ke dveřím a zmáčkne kliku C. No, já takový film nikdy netočil, ani točit nechci. To děkuji, úplně úžasné.